si to ty. Jsem moc rád, že jsme si to spolu všechno vyříkali a všechno se uvedlo na pravou míru. Ale v Alianci jsme se tak dohodli, takže promiň. Všechno jsme si vyříkali a jsem za to strašně moc ráda. Tady tohle není osobní, ale kdybych to neudělala, tak příště mám terč na zádech já. Tak, minule to nevyšlo, tak teď uvidíme, jak to dopadne. Já si hodně cením toho, že jsi se snažila narovnat některé věci, které jsi řekla, protože byly bolestivé pro určitý členy našeho kmene. Ale důvěra se buduje trošičku díl, takže pokud se vrátí, jsem připravená zakopat válečnou sekeru a zkusit to ještě jednou. Vůbec nevím, jak to dneska večer dopadne, ale mám za to, že se Kájo spolu sejdeme v duelu. Andrejko, mám tě moc rád, ale bohužel s tebe mám momentálně v kmeni největší strach a myslím si, že s tebou se dostat do sloučení by pro mě znamenalo velký nebezpečí. Takže promiň a měj se krásně.